Takže jo, vítám vás tady po týdenní pauze u dalšího videa. Teďka by měly vycházet zase videa pravidelně každý den. Snad budu se o to snažit. Každopádně, máme tady dneska dost zajímavý mod. A jak byste si přečetli podle názvu nebo podle miniatury, budeme tady mít moby, ale jako itemy. Jo. Jinak ještě jsem vám chtěl říct, že takových 2000 lajků pro tohle video po pauze by nebylo úplně špatné, takže určitě nezapomeňte zanechat like a užijte si video. Zní to dost zajímavě, ale má to pár docela dost zvláštních výhod, které se celkem vyplatí. Takže jako první tady máme třeba tady tohle creepera. No a tady tenhle creeper má jednu velkou výhodu a to je to, že když to držím takhle v ruce, tak teďka by mi měla fungovat takováhle exploze, jo. Takže já můžu tady normálně takhle odpálit všechno, jo, teď jsem tady zabil ovci, to jsem úplně nemusel. No a můžu to tady rovnou odzkoušet, protože mám tady připravené nějaké moby, takže já si tady naspawnu, dejme tomu, jo, třeba tři takhle pigliny. A když takhle kliknu, jo, tak jsou všichni dead, takže tohle je dost OP. Bohužel má to jeden takový problém a to je to, že se to vybíjí. Každopádně má to jednu velkou výhodu a to je to, že já si tady můžu vzít stack gunpowderu, přepnout se zpátky, no a teďka vlastně ono to jakoby, tady tenhle mazlíček, nebo tady tenhle ten item, to teďka vlastně snědl ten gunpowder, takže takhle se to dobíjí, takže já to teďka můžu teoreticky do nekonečna používat, tak jo. Takže když to teďka takhle použiju, tak se mi to zase úplně celé doplní vždycky a můžete si všimnout, že mi takhle mízí ten gunpowder. Takže každý ten item se dá vždycky krmit něčím jiným, je to tam vždycky napsáno. No a já bych se šel rovnou tady podívat na další efekt. Můžeme si to vyzkoušet, jo, a ještě bych to chtěl vyzkoušet tady v souboji s creeperem. Prostě creeper proti creeperovi, dá se říct. Takže když ho tady takhle spawnu, tak samozřejmě, že půjde po mně, jo. A dám ho prostě takhle na ránu, dává to jakoby skoro všechny moby asi na ránu. Jo, vypadá to, že je to dost silné. Neukazuje to teda přesný damage, ale řekl bych, že je dost velký, to jo. Takže to bychom měli tohle creepera. A dalšího bych se šel podívat, například na tady tenhle ten crafting table. Jo, nejsou to jenom mobové, je to i tady tenhle ten crafting table, což je docela zvláštní, že jo. Vyzkoušíme to. A jo, tak tohle se celkem vyplatí, protože nemá to žádnou durabilitu. Jo, má to jenom jednu durabilitu, ok, a vypadá to, že potřebuji mít u sebe plenky. Tak jo, už mám u sebe stack plenků tady, no a takže pokaždé to můžu takhle jenom otevřít a můžu si vycraftit cokoliv chci. Ok, tak tohle je docela užitečné, protože jsme takovýhle přenosný crafting. Kromě toho to asi nic speciálního nedělá, bych řekl, ok. Tak jo, jako dalšího tady máme tohle Endermana, který se teda krmí obsidiánovýma nugetkama, ok, to je docela zajímavé, protože tady tenhle ten mod zároveň přidává spoustu nových itemů, můžeme se na ně potom podívat teoreticky, takže se tady obstarám nějaké nugetky, tak jo, měly by tady někde být obsidiánové nugetky, ano, máme tady obsidiánové nugetky a pomocí tady tohohle můžeme dobíjet tady tohle Endermana, takže se dám takhle do druhé ruky, no a jo. Můžu se prostě takhle jednoduše teleportovat jako Enderman kdekoliv, jenom budu chtít. Ok, to je celkem cool. A kromě toho to asi nic dalšího nemá, bych tak řekl. Ale tak jakoby hodí se to teoreticky. Takže to bych si tady odložil. Tak jo, potom se dostaneme samozřejmě i k hodně speciálním, jako je tady tenhle ten vitr, to si ještě necháme. No a zajímá mě třeba tady tenhle ten Iron Golem, jestli budu dávat hity jako Iron Golem. Nemám tady teďka žádné moby, můžu tady naspawnovat tady tyhle ty pigliny. A zajímalo by mě, jak budu silný tady tímhle. OK, přidává mi to nějaké srdíčka. Right click by měl něco dělat, OK. Jo a mám to vyplýtvané, sakra. Tak to není úplně ideální to. Každopádně měl bych je takhle porazit teoreticky. A co tohle potřebuje? Jo, zapomněl jsem si vzít tady Iron ingoty, takže já si tady rychle vezmu Iron ingoty. OK, a teďka by mi to mělo healovat tady tohohle peta. OK, a já si takhle můžu jednoduše dobít srdíčka. Tak tohle je celkem dost silné, kdybych to měl ještě s nějakým armorem nebo s ničím, tak si myslím, že je to dost cool. Ale já se tady teďka takhle vystavím a chtěl jsem se podívat, může mi to dávat dokonce růže, což je docela zajímavé. OK, ale nepřidává to až tak extrémně velkou sílu, jak jsem si myslel teda. Samozřejmě můžu se takhle dohýlovat vždycky, že jo, ale sílu to nějak extra nepřidává teda. Tak jo, nicméně to by bylo pro tohle peta a já bych se rovnou tady vrhl na dalšího, protože nás toho čeká ještě hodně. Třeba docela by mě
Docela by mě zajímalo, co dělá tady tohle, protože tohle je nějaká fialová kráva. Tahle kráva samozřejmě normálně v Minecraftu ani není, ale jako i tam ji tady můžeme mít a zajímá mě, co to bude dělat. Dává to nějaký health regeneration, jo, a naplňuje to kyblíky lávou. To tak vypadá. Můžu to schválně vyzkoušet, jak to funguje. Takže když si tady dáme prázdný bucket, a což je to potřebuje? Diamond nuggets, OK. Takže to bychom si tady mohli vzít. A zajímá mě, jak to teda funguje. OK, tak nevím úplně, jak funguje tady to naplňování. Dáváme to absorption 5, což je celkem cool. Takže určitě se to celkem vyplatí, to jo. OK, a teďka tady máme docela zajímavou věc, a to je Illuminati pet, OK. Měl by nám to dávat random itemy, takže jsem na to docela zvědavý. OK, a máme tady do toho dokonce takovou tu písničku klasickou. Jo. A teďka se to musí zase dobít, OK. Jo, a za 40 sekund můžu použít i invisibility, samozřejmě, OK. To je dost zajímavé. A prostě takhle to vždycky dává nějak jednou za minutu nějaký dobrý item, takže to je taky docela zajímavé, to jo. Tak, co tady máme jako dalšího? Další tady máme tady tenhle ten štít. Nevím, co to teda úplně dělá. Jo. Dává to prostě jenom takhle resistance, jo. Je to samozřejmě štít, takže se dalo čekat, že to bude dávat nějakou ochranu, to jo. Chtěl bych to vyzkoušet schválně tady proti zombíkovi. Jakoby dáváme to absorptions, teda resistance. Takže je to o něco lepší, to jo, ale furt se možná víc vyplatí použít normální štít v tomhle případě, to jo, tak už by mohl zhořet. Tak, dobrý, OK, a máme tady tenhle ten April Fool's Pet, OK, takže docela mě zajímá, co tady tohle to dělá, dal bych si to takhle. OK, počkat. OK, takže ono teďka není samozřejmě apríl, takže tohle se dá použít jenom na apríl, to tak vypadá. OK, to je dost zajímavé, to jsem nečekal ani. Takže jdeme se podívat rovnou tady na další a já už bych to nezdržoval a můžeme se rovnou podívat na tady tohle vitra, protože to mě dost zajímá, co to bude dělat. Jo, takže damage, co dáme ostatním, by mě měla healovat. Jsme imunní proti vitr efektu a můžeme dát vitr skull multishot. OK, tohle zní dost zajímavě, takže já to rovnou vyzkouším. OK, a můžu takhle ničit ostatní moby tady těmahle hlavama od vitra. Já tady mám nějaké ty pigliny ještě, takže by mě zajímalo, jak silné to bude. Ukáž. OK, teď jsem to mysnul, ale já nechci si rozbít tam tu truhlu totiž. Jo, OK, já to musím nějak dobíjet vlastně. A soul sand, vypadá to, že tady na tohle potřebuju soul sand, takže já si tady naberu hodně soul sandu. Tak a teďka by mě to mělo teoreticky healnout. OK, a není to až tak silné, jak jsem čekal. Čekal jsem, že to bude dávat na jednu ránu. Nicméně mě to takhle healuje aspoň, což je docela cool. A dobrý. OK, takže není to až tak silné, jak jsem čekal, to jo. Čekal jsem, že to bude teda o dost silnější, upřímně. Ale zvládl jsem to. Dobrý, takže jakože je to docela zajímavý efekt, že takhle můžu posílat všude hlavy, vždycky si takhle po třech nebo po jedné. A dává to i nějaký damage takhle do bloků, což je docela zajímavé. Tak jo, a jako poslední si tady můžem ukázat tady tenhle ten Magma Cube Pet. Tohle to má jeden zajímavý efekt, který vám teďka ukážu, protože já si tady můžu vytvořit takovéhle lávové jezero v rychlosti. Je to pro ukázku samozřejmě, hlavní využití tohohle je spíše v nedru. Nicméně, měl by to dělat jednu věc, tak doufám, že mě to teďka nesklame a nezabije, takže já to jdu vyzkoušet. OK, tak mě to dosti zklamalo teďka. OK, takže v podstatě, co jsem vám chtěl ukázat, bylo to, že s tady tímhle můžu takhle chodit po lávě. Akorát jsem si vlastně uvědomil, že jsem to celou dobu měl mít hlavně v tady téhle hlavní ruce a ne v té vedlejší. OK, no to se stává. Takže takhle můžu procházet teďka jednoduše přes jakoukoliv lávu. Samozřejmě to funguje přes jakékoliv velké lávové jezera. No a takže se může takhle jednoduše pomocí tohohle cestovat v nedru a kdyby náhodou, tak měl by být na tom Fire Resistance, ano, Fire Resistance 2, takže by s lávou neměl být problém s tady tímhle. Každopádně tohle by bylo tohle videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like a odběr se zvonečkem, pokud ještě nemáte, a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím čau.